Existují dva druhy lidí, tati. Ti, co mají bébota a ti, co ho nemají. Čau, děcka. A promiň, jsem v záběru. Hned tě odfiltruju. To potřebuješ bébota, abys ses mohl družit? Jo, tati, tak nějak. Ne, já nechci, abys měl na něčem závislost. Na... Oh, tati, ty jsi mi ho sehnal. Jo. Byl vyroben, aby spojoval. Ahoj, Barney, jsem tvůj kamarád robot. Ale něco... Co to vyvážíš? Je na něm offline. Barney, ten tvůj bébot je super divnej. Jsem Barneyho bébot. Nechtěla byste ho v mé kůlně olajkovat? Ne, ne. Ne. Poslyš, Rone, chybí ti pořádný kus kódu. Uhni! Musíš o mně vědět úplně všechno. Vlasy hnědé, výška 150. 180 by bylo lepší, dosáhl bys na vyšší police. Hele! Kvůli dělání přátel ho přece vyrobili. Žádost o přátelství, žádost o přátelství. Pokud to neumí, tak je doslova na nic. Chce mi utrhnout hlavu! Nemůžeš mu utrhnout hlavu, to by byl průšvih. OK, nemůžu mu utrhnout hlavu. Nemám bezpečnostní pojistky a tak. Skopči ho, vše odemknou. Odemknu to. Měl bych to prošetřit. No neke. Nenechám tě ve štychu. Pošlou tě rovnou do drtičky. Užijem si švandu spolu. Ne, drcení není švanda. Není švanda. Již brzy. Tak, kde je? Najděte ten zmetek! Nikoho dalšího nepotřebujem. Aktuálně mám jednoho přítele. To je smutné a taky tragické. Co? Objevte přátelství. Musíme zrychlit. Žádný problém. Mezi člověkem a kódem. Užíváme si spolu teď švandu. Ahoj, synku, tak co bébot? Oba dva ruče, tak abych je viděl. Co? Rozbitý robot Ron. Možná ho vypnout a zase zapnout. Uvidíte pouze v kinech.